Takže ještě jednou nádherná základní škola Nové Dvory. Tak sem bych chtěl chodit jako děcko. Nádherný parčík. Podívejte se, jak to tady je úžasné. Základní škola Nové Dvory. Základní a mateřská škola, abych to řekl přesně. Tamhle je asi nějaká paní školnice, tam něco pere. To byl asi školní byt a tady je nádherný vstup do té školy a tady jsou ještě ty, tady je ta kaple, nebo jakoby kaple a je to moc hezké. Takže pokud pojedete do Kolína nebo do Kutné Hory, tak se přijďte sem podívat, je to tu nádherné.